Ještě jeden dáme, ještě jeden. A já už jsem přišel jenom tak se sprintuje. To tak, tak to střílej, jo! No! Je tango, 2-0. Taky ne, ale on už tam je, tak je to dobrý, tak pojď. Jijaj. Tyba, to jsou střely. Hlavně, tady není kdo hodit, a tak to byla střela. To bylo jako... No, ty děláš nějaký triky. No, to je jednou rukou skoro. Ale to je šance, to je šance. Oh, ale yes. Tyhle, co to má za brankáře? Ale to nevadí. Já taky. Čapáje. To bylo. Jak to, že já, tyjo, já si myslím, že se toho dotknul s tím. Já taky. Pozor, nebezpečná akce. Jako ten byl reálně za čárou, podle mě. Já se taky. Ne, to bylo, já jsem chtěl dopředu, nevadí. Konečně. Je tam. Yes. Dobré, no. Možná, pojď. No, ale to je neskutečné. Ty vole, dělej. Ježišmarja, co si děláš? Tak ale... To je akce, to je akce. Pozor, to je akce. A stejně nic. Co to je? Myslím, že tohle bude muset skončit rukavice dolů a do ringu. A pozor, máme tu gol. Teď tam byla 4 lidi, takhle se to dělá. Nevíš, že něco trefil, ty. Akce. Potvrdit, co? Pěkně. Já máš ten monster track? Ne, to je nějaká tady nějaký... věc, co mě blokuje, nějaký boss prostě. Jo. Mě to taky dává. A jako teď vede, je druhej. Ten je čtvrtej. Ne, ale já nebudu se zhrát to nějak pro mě. To nikam nezatáčí, period. No to chce třeba jako použít tu brzdu, máš ne, ruční právě... brzdu, jo? No to je, ale jako já nevím, kde je právě. No, jedno z těch čtyřech barevných platí. Levý dole. Já myslím, že byste měli hrát křížně. Ne! Kurva! No, jdi, škulkuj první. Ale jenom pár vteřin. Všechny dostat naraz. Tak jsem se tam vybůral, tak že už nemám šanci. Škoda. What? Radši rád takhle než normálně. Je to vyhop. Tak hraj tak. No. Vypadá to, že tohle rozhodně nebude. To je taková rychlejší trať o dost, je to? Ne. Není před tebou. Je před tebou. No, chce to zabrat. Čtvrtý místo není dobrý. A je to tam? A je... Kulka si připisuje... Druhej! Tak... A? Já nevím. Dáváš Ačko? Ne, já nevím. Jo, Ačko, Ačko. Jo. A. Je to 8. Máš bodík. A hnedka má další v Mortal Kombat. Tak, opi. Ano. Hned bude lepší. Já nevím, jak se fajtí. Počkej, já ještě ne, ještě. No to teda ne. Jo. No, tak to bude asi over. Koukat dolů v týle. Nejde, no. Nejde, musí skočit k němu, no. Jaj, ale kouzínek. Co v tom roce? Kde se trefí? No to je právě to, co je stračka ty hry, tvoje. 2 headshoty, 20 damage, děkuji. A sakra. Dám mu... Ještě se trefit. Ne! Tvoje, to běž. Když nezmáčknu Ačko místo triggeru, tak jsi mrtvej. No tak. Je to má tak pomalej Raid of Fire, to je šílený. Jo. Ta pumpa je totiž úplně na hovno. Kvality ve vědomostních otázkách. To je bylo asi, pro mě bylo to asi úplně nejtěžší celým betocirkusu. Hra svý doby, ty no. Jsi se zabiješ sám? Jsi vůbec nestřílej. No, teď ti to říkám. Chodí pryč. Musíš na ten, do toho výtahu. Jo, to, to je výtah. Jo. Já si myslím, že to je prostě utajená lékárna. Dár. Nik, to jsem si došel. Já jsem jako by, ono to vypadá z obou stran docela stej. Ještě bych chtěl se trefit. Hej, proč, jo, ty máš ten armor, já si říkám, že to nedělá žádný. Jo.
20 na takovou reálku. Prosím, pusť mě do těch dveří, hro, proč mě nepustíš rovně chodit? Pojď, ještě jeden frag mu dáme. Jo! Pojď, umlaď ho, uškrť ho. Počkej, já nemám vůbec žádný náboje. Musíš ho uškrtit, no. Tak jo, to se neviděl. To je řešit. Mi dojde v půlce. O, oh, to snad, ale ne. A teď kde jsi? Aha. Počkej, já tam jdu. To já právě vím. Ah. Oh, yo. I don't...